A my můžeme, dámy a pánové, odstartovat dnešní šňůru fightů, zápasů K1 a Muay Thai. Jako první je dnes večer na řadě zápas juniorů do 15 let. Je vypsán na 3 kola po minutě a půl. Prosím, přivítejme za klub bojové sporty až do modrého rohu Daniel Krysidis! Tedy Ravana Jim, Mariánské Lázně, Nikola Boronescu! Chtěli tu válku, no já jsem ready. Dáme jim peklo, nic jiného není. Na konci kola já budu stát s rukama na. Ty ležíš dole na zemi, tohle je jiný svět, tlaky heavy. Krev, slzy, pod pak přijde kredit. Zapomeň na prachy, zapomeň na děvky, tohle je boj. Chtěli tu dálku, já jsem rádi. Dámy a pánové, Daniel Krysidis a Nikola Boronescu, hezky se bavte! Thank you.
Viděli jsme Vajkru v podání Nikolase Borodescu z Ravanáči Mariánské Lázně. Než se oba borci pustí do sebe, tak mi dovolte připomenout, že sponzory tohoto zápasu jsou Autodoprava Pan Prančel a Motocross na cechu, Mobile Home SRO Mariánské Lázně, Střechy Svoboda, taktéž z Mariánských Lázní a pan Jan Mergel z Plzně. Dámy a pánové, máme před sebou první kolo prvního zápasu dnešního večera. Nikolas Borodescu a Daniel Krysidis. Prosím o velký potlesk pro oba borce. Borec v červeném rohu hájící barvy domácí stáje, Nikolas Borodescu, má na své kontě 3 zápasy. Proti němu borec v modrém rohu za bojové sporty až Daniel Krysidis má již 6-zápasovou zkušenost. Podpoříme prosím oba borce do druhého kola. Thank you.
Já poprosím oba borce do středu ringu a než přistoupíme k vyhlášení vítězů, tak poprosím o potlesk pro oba zápasníky, kteří otevřeli dnešní gala večer Noc boje. A těmi byli Daniel Krysidis a Nicolas Borodescu. Dámy a pánové, a vítězem tohoto dnešního prvního zápasu se stává borec Červeného rohu Nicolas Borodescu! Máme za sebou první zápas, který byl vypsán ve váhové kategorii do 55 kg a viděli jsme jen krásná tři kola po minutě a půl a na konci tohoto zápasu vítězně stojí Nicolas Borodescu! To krásný zápas, oba borci si nic nedarovali a proto si myslím, že si oba zaslouží vyprovodit bouřlivým potleskem do šaté. Ještě jednou Daniel Krysidis a Nicolas Borodescu.